dětí a zásahy do rodin, takzvanou juvenilní justicí. A to proto, že na tomto poli dnes probíhá boj proti Božímu zákonu a také boj za něj. Socioložka Gabriele Kuby ve své knize Globální sexuální revoluce dokazuje, že každá společnost má stanoveny normy pro oblast manželství a rodinného života. A jejich dodržování tvrdě vyžaduje, bez ohledu na to, zda jsou tyto normy napsány a deklarovány. Naše společnost, která se pokládá za liberální a myslí si, že žádné pevné normy pro oblast manželství a rodiny nevyžaduje, má ve skutečnosti jednu základní normu. Normu nepsanou, ale velmi tvrdě vyžadovanou. Jejím obsahem je kategorický požadavek opustit křesťanské morální zákony, zbouřit se proti ním a pošlapat je. Vše, co odporuje křesťanské morálce v oblasti manželství a rodiny, je dnes povinně tolerováno a to, co jí věrně odpovídá, je povinně tupeno. Tedy chci tím říct, že tou dnešní normou je vlastně vzpoura proti Bohu. Tato vzpoura se děje nabouráváním tradičních hodnot a dnes konkrétně aktuálně v oblasti rodičovských práv. Proto říkám, že boj za zákon Boží dnes probíhá na poli péče o děti, na poli juvenilní justice. Protože právě zde dnes dochází ke změnám legislativy. A to v tom duchu této nepsané normy, vzpoury proti Božímu zákonu, narušení přirozeného řádu. Ten přirozený řád je to, že za děti mají zodpovědnost rodiče. Když má někdo zodpovědnost, tak má i určitou moc. Pro oblast ochrany dětí je stanoven vznešený cíl současnou legislativou. Nejlepší zájem dítěte, ten je zaručen dokonce deklarací OSN. Z roku 59. Jistě vznešený požadavek, tento nejlepší zájem dítěte, problém je ale už v tom, že deklarováním nejlepšího zájmu dítěte na sebe OSN a členské státy přebírají kompetenci, tedy pravomoc, rozhodovat o tom, co tímto nejlepším zájmem dítěte je. A vykonávat jeho naplnění. Stát si tedy bere, osobuje to, co podle přirozeného řádu je kompetencí rodičů. Rodiče jsou zbaveni svých práv. U nás již sociální pracovníci, OSPOD, začínají vykonávat celoplošný dohled nad výchovou všech dětí. Tedy chci tím říci, že ty změny, nová legislativa směřuje k tomu, že zde vzniká jakási nová policie, nový úřad, který má dohled vlastně nad každým, kdo má děti, tedy nad všemi občany prakticky. Ale vidí kameru. Připomínám stručná fakta ohledně juvenilní justice. V Německu bylo jen v roce 2012 z rodin násilně odebráno 40 000 dětí. Ve Francii je díky juvenilní justici 2 miliony umělých sirotků. V Norsku žije celkem 1 milion dětí a z toho 200 000 bylo již uneseno od jejich rodičů. Během jednoho roku spáchá průměrně 59 z nich sebevraždu. Ve Finsku bylo v roce 11 jen z úplných rodin uneseno 16 500 dětí.
z úplných rodin. Desítky otců zde zabili své děti, jejich matky a sebe. Zatímco se policie vedená sociální službou dobíjela do jejich domu, aby jim jejich děti unesla. Takže samozřejmě jsou tady mnoha další fakta, která tu asi ještě zaznějí. Budou další lidi mluvit, kteří mají zkušenost z praxe. A teďka tady shrnu krátce. Co naše iniciativa Obnova rodiny vzkříšení národa zatím podnikla. V lednu 14 po naší vánoční manifestaci jsme psali dopis vládě, v kterým shrnu základní požadavka byla, aby bylo jasně stanoveno a zaručeno, že stát v zásadě nemá právo zasahovat do rodičovských kompetencí. Cituju z odpovědi na tento dopis. Ministerstvo práce a sociálních věcí říká, právo dítě na ochranu garantuje a realizuje stát. Není tak myslitelné, že by se v neprospěch dětí této své výsostné kompetence vzdal. Jsme tedy poddanými nadnárodních organizací, které právo na výchovu svých dětí neuznávají. Takže je tady mnoho zajímavých informací a teda jenom když tady probíhá diskuze s policií, tak připomenu, že nedávno jsem tady se účastnil Pochodu pro život a když tady organizátoři Pochodu pro život měli postavené auto, na kterém byla aparatura, tak hnedka přišla policie a chtěla od nich dokumenty, jestli mají povolený zábor. No potom z těch dalších faktů, protože zatím nevím, že by tady byli účastníci z komunity 12 kmenů, kteří zde byli 8. dubna. Tak připomenu, že 8. dubna zde přišli věřící křesťané z komunity 12 kmenů, kterým před rokem policie v Německu odebrala 40 dětí, všechny děti, ze 17 rodin, děti od novorozenat do 17 letých. Tyto děti jsou do dneška v ústavech, v náhradních rodinách pěstounské péči, přestože prostě byli ideálním způsobem vychovávaní ve svých rodinách v křesťanské víře, mají zakázáno se stýkat, vlastně komunikovat se svými rodičema o svojí víře. A když si vezmete ten letáček, který tady kolega má, tak tam jsou velmi podrobně popsaný, jakým brutálním způsobem dnešní německé úřady zasahují proti věřícím křesťanům. Tím, že jim odepírají právo na výchovu vlastních dětí. Toto právo rodičů na výchovu dětí je taky velmi vážně narušeno, zvlášť v Německu je to, ale v podstatě už v celé Evropě, ve všech členských státech, OSN taky. Skrze takzvanou sexuální výchovu na školách, OSN stanovuje standardy, podle kterých se má postupovat, mají být děti od útlého dětství, seznamovány s nejrůznějšími netradičními formami sexuality a tak dále. Ve škole, v rámci povinné školní docházky. V Německu rodiče, které odmítnou posílat svoje děti na hodiny sexuální výchovy, jsou tvrdě postihovány, dostávají se do vězení, jsou jim odebírány děti za to, že jsou nějaký jiný.
Toto jsou stručná fakta o pronásledování křesťanů de facto a likvidaci normálních rodin v zemi, z níž sousedíme. Jde tedy o Německo, kde skutečně velmi tvrdě je zasahováno proti křesťanským rodičům, tím, že jsou jim odebírány děti. Takže ještě přečtu tady, dokud probíhá hádka, tak ještě přečtu, co jsem si připravil. V Německu se zdvíhá velká vlna odporu. Rodiče zbavení svých práv protestují, ale jejich manifestace jsou tvrdě potírány. Média se však nepozastavují nad brutálními policejními zásahy proti pokojným demonstrantům. Paní Kuby podrobně popisuje, jakého bezprecedentního teroru se Německo dopouští proti bezbranným dětem skrze oplzlou a šokující sexuální výchovu, která je na německých školách mezi předmětově rozložena prakticky do celého vyučování. Uvádět její citáty z příruček, podle nich jsou německé děti v současnosti przněny, se stydí. I zde je uplatněn zvrácený princip, že děti nevychovávají rodiče, ale stát. Takže jako takové shrnutí bych chtěl hlavní myšlenku této manifestace, že i když jde o občanskou akci a upozorňujeme na problém ve státní legislativě, který vede skutečně k obchodu s dětmi, protože jsou v tom sociálním systému veliké peníze, tak zároveň upozorňujeme na to, že jediným východiskem je návrat k Božím zákonům, k zákonům Ježíše Krista. Nikdo nevyřeší tuto situaci jinak, než tím, že se skloníme před Kristem Ježíšem, že přijmeme jeho zákon, že přijmeme desatero Božích přikázání, že do civilního života bude vnešen Boží zákon, což je, zní to hloupě, ale zní to hloupě proto, že nám někdo dal jakousi dogmu, že nesmíme se řídit podle Božího zákona v civilním životě, že nerozhoduje Bůh o tom, kdo se má starat o děti, kdo může žít, kdo nemůže žít, ale rozhoduje někdo, nevíme kdo, stát, ale kdo ho řídí, tedy, že? Že chceme říci, že jedinou možnou, jediným východiskem je návrat k Božímu zákonu, zákonu Pána Ježíše. Já bych, když tak teda už tímto skončil a poprosím paní Boddington, jestli by mohla. Jsou různý důvody, můžou to být rodiče, narkomani, alkoholici, kriminálníci nebo jednoduše ty děti týraj. V momentě, kdy se nám ozve taková rodina, tak necháme ten systém, ať pracuje tak, jak má, ale v momentě, kdy se ozve rodina a má důkazy, nebo respektive na soudu jsou důkazy, které jsou absolutně vymyslené, nesmysly, což se bohužel děje, což se může stát díky tomu, že v Anglii jsou rodinné soudy tajné, veřejnost nemá přístup na soudy ani novináři, ba dokonce rodiče nesmí mluvit o tom, co se na soudu děje ani s vlastní rodinou. Hrozí jim až dvouleté vězení, pokud teda by promluvili. Proto se ani v televizi, ani v rádiích v Anglii o případech nemluví. Pokud už někdo promluví a nějaké média jsou ochotný odvysílat příběh, tak to funguje tak, že například matka přijde do televize nebo do rádia, odvypráví jim příběh, co se stalo. Oni řeknou, děkujeme, můžete jít. Najmou si herečku,
která buď v případě televize nebo v rádiu namluví ten příběh, jako kdyby se jí to stalo. A to z toho důvodu, že nesmí se identifikovat dítě, nesmí se říct jméno, nesmí se ukázat ta matka, ani její hlas, aby se neidentifikovalo dítě, protože to je v nejlepším zájmu dítěte. To říká jejich zákon. A protože to je v nejlepším zájmu dítěte, tak jim to dává možnost dělat si, co chtějí. Potom se schovat jako tolik nepravostí. Teď jsem tady vyprávěla příběh jedné paní, kdy matce v Anglii bylo odebrané dítě a na soud byl dán posudek od psychiatra, že ta matka má nějaký psychiatrické jako problémy. Soud přijal tento posudek, protože to byl teda soudní znalec, ten psychiatr. Takže matka má ve spisu zapsáno, že má nějakou psychickou nemoc, ale problém je ten, že ten psychiatr tu matku v životě neviděl. Ten pohovor prostě, na základě čeho ten psychiatr udělal posudek, to neexistuje. On s tou matkou nikdy nemluvil. Napsal papír od stolu, poslal ho na soud, soud ho vzal jako posudek soudního znalce, matka má štempl a nemůže se starat o dítě, protože soudní znalec to tak ohodnotil. Tak matka řekla svý právničce, prosím vás, dělejte s tím něco. Ovšem právní zástupkyně matky byla doporučena od sociálky, tudíž spolupracuje se sociálkou a neřekla ani píp. Takže ten dokument na tom soudu je zanesen a matka má oficiálně od soudního znalce, že teda se nemůže starat o děti. To je velice zajímavý případ, protože zrovna konkrétně tenhle případ nakonec po pár letech dopadl tak, že když se do procesu vstoupila vláda země, odkud pochází ta matka, tak ty děti se jí po x letech vrátily do péče a najednou ona už nemá žádný posudek od psychiatra, že se nemůže starat o děti. Má svůj byt, bydlí v něm sama s dětma, chodí do práce, studuje, stará se o ně a děti velice dobře prospívají. A já řeknu příklad, který se stal dneska ráno, mě v 6:30, v 6:30, vzbudil telefon z Anglie jedné maminky, která nemá odebrané dítě, ale je to matka, má roční holčičku, žije s přítelem, který ji psychicky i fyzicky týrá. A ta matka už je z toho tak zoufalá, že v neděli v 6 hodin ráno neměla nic lepšího na práci, než zavolat na ambasádu, prosit o pomoc, pak volala nám, prosila o pomoc. A teď tady je ten problém. Protože oba rodiče toho dítěte, ona i její partner, žijou v Anglii. Matka by ráda odešla na Slovensko, odkud pochází, ale nemůže, pokud jí partner nedá souhlas, že dítě může opustit zemi. Kdyby to udělala, bylo by to klasifikováno jako mezinárodní únos dítěte a ona by byla soudně stíhána, dítě by jí bylo na Slovensku odebráno a posláno zpět do Anglie. Buď to otci, nebo do nějaký pěstounský péče, pokud se otec o dítě starat nemůže. Takže další šance, a možná úplně první logicky by zněla, maminko, běžte na policii v Anglii, nahlašte, co se děje, běžte na soud a požádejte o předběžné opatření. A začněte to řešit. Ten sociální systém v Anglii, pokud funguje, funguje dobře, protože v tomhle případě by anglická sociálka měla dát byt, a postarat se o ní, pokud je tedy ve finanční nouzi i finančně a jakkoliv bude potřeba. Zajistit nějakou terapii, protože ta matka je týraná. Jo, ale jaký máme případy z praxe? Pokud matka označí otce za násilníka, což v tomto případě otec skutečně násilník, tak pokud sociálka bude mít zájem, nebo pokud někdo bude mít zájem o to roční dítě, který je teda velice lehce adoptovatelný, tak tím pádem označí matku za příliš submisivní, za to, že to nechala dojít tak daleko, že žila 2 roky tady s tím násilníkem a bude označena za neschopná starat se o dítě, protože dovolila, aby dítě se narodilo do takového vztahu a rok v tom žilo.
A na základě tady toho obvinění, že ona teda není schopná bránit dítě, i když dítě u mě nedošlo, jenom matka, otec je násilník, tak dítě bývá odebráno a pokud je teda takhle maličký, jakože má 11 měsíců, tak ty děti se dávají velice lehce do adopce. Tohle to umožňují ty tajné soudy. Tohle to je to, čemu se říká ta juvenilní justice. Ten zákon v Anglii, ta sociální služba, je perfektně nastavená, když funguje. Když potřebujete pomoc, když se matka neumí postarat o děti, sociální pracovnice přijde domů. Vysvětlí mamince, jak se starat o děti, jak uvařit, pomůže, nakoupí, pomůže uklidit, vyprát. Skutečně ta sociálka má tady ty možnosti takhle pomoct. A když to funguje, tak je to dobře. A když to nefunguje, když bohužel rodina narazí na sociální pracovníky, kteří zjistili, že je tady možnost si přivydělat. Máme z praxe, kde sociální pracovnice odebírá děti, její manžel má pěstounskou agenturu, ona odebere děti, strká je manželovi do firmy a mají super biznis. Do 18 let toho dítěte mají prachy. Takže pokud se taková rodina dostane do rukou takovýmhle lidem, kterým nevadí si udělat z dítěte produkt a postavit si na něm biznis, tak ty rodiče o ty děti přicházejí, ty děti trpějí do 18. Bohužel ta tendence je v celé Evropě kopírovat tento zákon, tak jako už je Češi od ledna 2013 okopírovali tady ten zákon sociální péče. I u nás byl návrh, aby soudy byly tajné. Ne, že byl návrh, to v tom zákoně bylo napsané. Byly tam pár poslankyň, který to teda zvrátili, protože se jim to nezdálo jako dobrý nápad, aby jsme měli i my soudy tajné, ale když si to řekneme, že to je v zájmu dítěte, protože když soudy budou tajné, tím pádem my ochráníme dítě před tím, aby v budoucnu si o sobě dočetlo na internetu, nebo se dozvědělo o sobě v televizi, aby jeho spolužáci o tom nevěděli, tak to přeci zní dobře, tak jako s tím budeme všichni souhlasit. Tak jo, takhle se nám to líbí, takhle by se nám to líbilo, aby jsme ochránili ty děti. Ale potřebujeme říct i B, tím pádem dáváme jim možnost, těm lidem, kteří si z toho chtějí udělat biznis, aby biznis z toho měli, a aby si všechno tajně upekli na těch tajných soudech. Já jsem měla několikrát možnost být osobně na těch tajných soudech jako překladatel. Tak to vidím, jak to funguje. Jak právníci, sociálky tráví celou dobu na soudě s právníkama rodiny. Rodina je opuštěná někde v koutě. Jsou to právníci, který ty právníci pro rodinu spolupracují se sociálkou, oni v pondělí zastupují matku a v úterý zastupují sociálku, zase proti jiný rodině. To je tak velký konflikt zájmu, to tak křičí, jo? A teď co ty lidi mají dělat? Pokud to jsou Češi nebo Slováci, cizinci, spousta z nich třeba neumí tolik anglicky, ani neznají ten systém, ani nemají šanci, ale ani Angličani samozřejmě, jako kdo nemá právní vzdělání, tak neví. Tak si to nechaj líbit, poslouchaj ty právníky. Právníci jim říkají, ne, že budete kontaktovat českou ambasádu. Ne, že budete kontaktovat český úřady. Tady máme českou rodinu, byly jim odebrány 3 děti, maminka potom otěhotněla a její právníci jí řekli, dobrovolně odevzdejte to miminko při porodu sociálce, bude to dobře vypadat a pak vám vrátí všechny děti. Tohle doporučili matčiny právníci. Matka porodila dítě a 2 hodiny po porodu to miminko bylo fyzicky odneseno z nemocnice sociální pracovnicí, bylo dáno do pěstounské péče a teď už je adoptovaný. Už je pryč. Ani ty další děti se nevrátily domů. A jestli tahle maminka otěhotní znova, tak tohle se stane znova. A naše úřady říkají,
že v Anglii mají skvělý sociální systém, že si teda z něj budeme brát příklad. A tak to tak udělali. Když dal prezident veto tady na tu novelu v říjnu 2012, tak z hradní kanceláře máme zprávu, že se zvedla největší vlna protestů ze strany lobbystů za těch 10 let jeho působení. To teď jako najednou si všichni lobbysti šáhli jako na srdce a řekli, aha, tak vlastně my už teďkom jdeme chránit děti, už jsme všechno jako zařídili a teď už jdeme jenom chránit děti. A nebo v tom viděj ten kšeft, který opravdu funguje v Anglii. U nás přechodní pěstouni dostávají 20 000 měsíčně, i když jsou jako čekatelé. Třeba ještě nemají doma dítě, jsou čekatelé, berou příjem. Až dítě dostanou, budou brát ten samý příjem, když dostanou 2 děti, budou mít něco navrch. No dobře, ať mají jako příjem, když se starají o děti. To proti tomu by snad není nutno jako protestovat, ale 60% dětí v České republice je odebráno z ekonomických důvodů. 60% dětí je odebráno z ekonomických důvodů a jsou dávány tady těm rodinám, který berou těch 20 tisíc měsíčně. Proč to takhle je? Pokud já budu mít dítě a budu ve finanční nouzi a vy budete mít dítě a budete ve finanční nouzi, tak pro mě bude výhodný, že já něco si na vás vymyslím, vám vezmu dítě, daj ho mně a vaše dítě mi zaplatí živobytí. Kdyby náhodou vám to vadilo, že jste ve finanční nouzi, můžete si zažádat o moje děti. Jo? Vyměníme si děti a budeme se mít dobře. Mimo jiné ta maminka, o který jsem mluvila, tak tam měla certifikát od anglických úřadů, že se může starat o děti a může mít doma školku. Ona může doma se starat o 10 cizích dětí, ale má potvrzení soudního znalce, že se nesmí starat o vlastní. To jsou ty tajné soudy. To je to, jak sociální pracovníci, právníci, lékaři se takhle jako spolu propletou. Já říkám, že vytvořejí mafii a z dítěte produkt a biznis. A pokud my jsme adoptovali tenhle systém, máme ho tady teda rok a půl, to je v plínkách. Kde je zaručeno? Kde jsou ty ochrany toho, že za 10 let u nás nebude to samé, co je tam? Ty ochrany neexistují, protože tomu nikdo nevěří. Protože tomu sami ty politici nevěří, že tohle se děje. Veřejnost tomu nevěří. Já se nedivím, protože to je jak science fiction, to je úplný... Když si poslechneme takovýhle příběhy, já jsem tomu nevřela několik měsíců. Ale je to realita. Já zmíním ještě jednou případ, mě nejoblíbenější. To bylo 5leté dítě, který přišlo do školy v 8:30, přišlo do školy. A mělo si stěžovat, že ho bolej záda. V 9:25 je udělaný posudek asistentkou učitelky, kde píše, že prohlídla dítě, protože si stěžovalo, že ho bolí záda a na zádech mělo modřinu. V 9:30 je udělaný posudek nějaké učitelky, kde píše, že prohlédla dítě, mělo na zádech modřinu a modřiny na zápěstí. A v 10 hodin popisuje manažer školy, že dítě má na zádech modřinu, že má na zádech šlince, rozřezanou kůži, že tam má čerstvou krev, kde se ještě nestihl udělat strup. A tyhle 3 papíry sociálka okamžitě odnesla na soud a dostala razítko na odebrání dítěte. A byl označen otec za násilníka, který měl způsobit tu modřinu a zranění.
ale táta ve škole nebyl. Dítě mělo uniformu, ty děti tam chodí v uniformě, mají bílou košili, sako, kalhoty, chodí jako v oblecích. Na bílý košili nebyla krev, to dítě krvácelo, ale na košili krev nebyla. To dítě mělo čerstvou krev, nestihl se udělat strup, ale měl to udělat otec den předem. Tak to dítě krvácelo od večera a v 9.25 krev nebyla, v 9.30 krev nebyla a v 10 hodin už krvácí. A na tohle to dává soudce razítko a máma, když přichází ve 3 hodiny odpoledne pro dítě, tak dítě je fuč. Dítě už ve škole nebylo. Já vás chci poprosit, abyste tady o těch případech mluvili, s kým můžete. Aby se tyhle případy dali ve známost. A taky prosím vás, říkejte svým známým, že Česká republika jde ruku v ruce tady s těma zákonama ze zahraničí. Že od ledna 2013 teda máme ten systém asi z 80%, jako už u nás. A že budou další tlaky jako do 100% naplnění. Ať si každý uvědomí, že v momentě, kde je možnost zneužít nějaký zákon ve prospěch, tak se najdou lidi, kteří to zneužijou. I kdyby to znamenalo, že musí dělat obchod s dětmi, tak jsou lidi, kteří to dělat budou. Tak prosím vás, běžte, mluvte o tom. Pište našim politikům, pište našim poslancům, kontaktujte Ministerstvo práce, sociálních věcí, zeptejte se, jaké mají prostředky na to, aby to u nás nedopadlo tak, jako v zahraničí. A nedejte jim pokoj. Děkuju. Poprosím tady aktivistů z Institutu rodiny dítěte. Děkuju, Aleš Hodina, Mezinárodní institut pro rodinu a dítě. Přeju všem dobré nedělní odpoledne. Slyšeli jsme tu docela smutné až někdy děsivé příběhy a příklady toho, co se všechno může dít. Určitě je dobře na to upozorňovat. Já bych jenom si dovolil, ještě než přejdu k tomu, o čem bych chtěl mluvit jako hlavní téma, chtěl bych krátce jenom zareagovat na jednu věc, která tam byla zmíněna v jednom tom příběhu, kdy šlo o nějaké, tuším, roční děťátko a mělo tam docházet k nějakému násilí. Bylo řečeno, že matka označila otce za násilníka a má nějakým způsobem potřebu odejít ze země, kde společně s otcem dítěte žili. No, známe bohužel mnoho případů, kdy matka označila otce za násilníka. Čistě proto, aby zbalila dítě a osamostatnila se a připravila dítě o otce. Takže to, že matka označí otce za násilníka, neznamená, že otec je násilník. Velmi bych varoval před tím, aby se věřilo bez nějakých skutečně pádných důkazů takovýmto křivým obviněním. Teď jsem se tady bavil zrovna s jedním tatínkem, který byl matkou označen za člověka, který pohlavně zneužívá dceru. Takováto obvinění bohužel tady jsou, bohužel pomáhají také vlastně rozbíjet rodiny a rodinné vazby. A neměli bychom je bez opravdu řádného vyšetření a bez řádného dokázání toho, že se tam skutečně něco takového dělo, tak neměli bychom je brát tak nějak automaticky, jakože matka řekla, tak je to pravda. Já jsem chtěl mluvit trošku o případu dětí Michalákových v Norsku. Je to hodně medializovaný případ. A nebudu tady opakovat ty věci, které už asi všichni znáte, které už proběhly médii a v parlamentu se o tom mluvilo a tak nějak celkem o tom případu už je hodně široké povědomí. Paní Chalánková se toho
ujala. Budíš jí za to samozřejmě, budíš jí to přičteno k dobru. Mě tam jenom zarazily zase nějaké takové možná na první pohled drobnosti, ale hovoří se o tom, že jsou to děti paní Michalákové. Ale oni to nejsou jenom děti paní Michalákové, oni jsou to i děti pana Michaláka. A o tom se nějak nemluví. A dokonce došlo tam k tomu, že ti rodiče byli nuceni se spolu rozvést, aby nějakým způsobem vyhověli přání norských úřadů. A teď se najednou mluví jenom o dětech paní Michalákové. Už nejsou to děti toho tatínka, jakoby. Když jsem byl s paní Chalánkovou na jednom kulatém stole v parlamentu, tak paní Chalánková, ač tady se například zastává rodinných vazeb, byť zase jenom k té matce, tak na druhé straně odmítá třeba podpořit zachování péče obou rodičů v těch případech, kdy se rodiče rozejdou. A já si myslím, že toto, jestliže někde odebírají děti oběma rodičům, a to, když děti nemohou být s jedním rodičem, je preferovaný druhý rodič, je v podstatě je to, jsou to dvě strany jedné mince. Je to o tom, že jsou ničeny rodinné vazby, ať už k jednomu rodiči nebo k oběma. A podle mého názoru by se na to nemělo pohlížet rozdílně. Měli bychom chránit rodinné vazby k oběma rodičům bez rozdílu. A neměli bychom zapomínat, že ta justice, ty sociálky, které odebírají děti oběma rodičům, tak v podstatě v mnohem širší míře se zasazují za to, že děti přicházejí o jednoho rodiče v případě rozchodu. Přitom dnes už ústavní soud jednoznačně říká, že je zapotřebí, aby dětem zůstávali oba rodiče, i když se rozejdou. Takže já už tradičně bych chtěl apelovat na takový komplexní pohled na tuto problematiku, na to, jakým způsobem justice a sociálky fungují a ničí rodinné vazby, a zdůraznit, že to není jenom ten případ odbírání dětí z úplných rodin. Děkuji vám za pozornost, předávám slovo dalšímu řečníkovi. Já poprosím teda ještě jenom z Romské demokratické strany, abyste mohli taky nás pozdravit. A potom tady budeme mít jeden konkrétní čerstvý případ juvenilní justice. Dobrý den, drazí přátelé, bratři a sestry, pánové Peňale. To, co zde řekli předřečníci, tak plným rozsahu souhlasím, protože máme taky fakta a důkazy, že toto se děje, jak v České republice, tak i v zahraničí. A chtěl bych tuto akci podpořit, i v loni jsme podpořili tuto akci, a jako musíme se proti tomu bránit. A já bych chtěl vyzvat pana Rusenka, aby tady přečetl nějaké to prohlášení. Děkuji všem. Děkuji, předsedo. Než bych tohle přečet, co jsem tady si připravil, tak bych chtěl zdůraznit a skritizovat naše Romy, kteří po Facebooku, po sociálních sítích mi psali, aby jsme něco pro to dělali, aby jsme se ozvali, že přijdou nás podpořit tady. A nepřišli. A strašně mě to mrzí, že nedošli ty, co měli přijít sem taky. Tato demonstrace je spojená s tímhle tím juvelí justici, která je tady. Jsme se s nima spojili a taky nesouhlasíme s tím a s těma praktikama, které se tady a v Evropě dějou. Jo?
A jenom z těchto důvodů bych trošku podotknul to nesto. Demonstrujeme proti akcemi, které se vedou proti Rómům v Evropě. Začínají vyhánět romské občany ze svých zemí, protože v Evropském parlamentu vyhrála většina nacionalistické a radikální strany, které jsou proti migraci cizích příslušníků jiné národnosti, které jsou většina z romské menšiny. Poslanci EU parlamentu jsou většinově a rasistického proti romského ideologického, které je proti demokracii v rámci EU parlamentu. Proto vyzývám všechny Romy a občany České republiky, aby se připojili k této demonstraci, která běží po celé Evropské unii. A to, že se tu to může i praktikovat, nedej Bůh, i tady. Potřebujeme se ozvat a nedovolit, aby se začaly dělat pogromy vůči nám Romům, kde jsme tady doma, kde jsme se narodili, i naše děti. Teď je pro nás náš ten pravý čas, aby jsme spolu jednotně všichni začali projevovat nesouhlas své bytnosti Tady jsou poslední pouze řečníci a speakři, to jsou iniciátoři. Nesouhlas ke všem, co se týká nás Romů. Musíme prosadit svébytnost, respekt v naší romské menšině, aby jsme měli veškerá práva na důstojný život, na práci, na vzdělání, na kulturu, na důstojné bydlení. Dále chceme, aby jsme měli své romské zástupce ve státní správě a zastupitelstva. Chceme se spolupodílet na řešení problémů, které se týkají především nás Romů, aby byla spolupráce na úrovni s respektem a pravomocemi tak, jak mají majoritní společnost, tak aby jsme byli bráni jako součást celospolečenského soužití. S tím, že chceme vymítit nesnášenlivost, ale najít rozumnou cestu, společnou řeč k respektu a dodržování listin lidských práv a svobod. Chceme, aby zákony byly dodržována bez rozdílu. Chceme, aby legislativa a parlament spolu se senátem přijmuli zákony, které by potíraly skupiny, které mají ideologii nacismus, rasismus a xenofobii a propagování na veřejnosti vůči jedné menšině žijící v demokratickém státě. Žádáme stát jako takový, Českou republiku, která by měla respektovat památku, která je padlých bojovníků za druhé světové války, kde byli zajatí a byli dány do pracovních táborů a poté přesunuti do Osvětima do plynových komor, kde byla největší část Romů a Židů. A to, že lety u Písku, kde je pomník padlých Romů a je zneusněná a ponižovaná památka jistým vepřínem, kde se nachází přímo tam, kde byly zavřené budova, kde zemřelo za války hodně našich Romů. Je to ostuda státní a majetkové instituce, která to dovolila a zřídila z toho tábora vepřín, kde zapáchá, kde je tam kal a nasává se do půdy, kde je pomník padlých Romů. Proto žádáme, aby byla přemístěna farma vepřína na jiné místo a tam byla zřízena pamětní oblast, která bude chráněna státní správou. Dále nesouhlasíme s některýma členama, které byly zvoleny do rady národnostní menšin. Z důvodu, že tam jsou už po několikáté a doposavat nic nedokázali posadit. Nic, co by se mohlo zlepšit život Romů v České republice. To jsou samozvanci, které nemají většinové zastoupení z řad Romů. Proto nesouhlasíme s určitýma lidma, které jsou tam. My chceme, aby tam byli lidi, kteří dokážou poukázat a posazovat určitý
určité koncepce, projekty, které budou sloužit všem našim Romům a celé české společnosti. Tady je jediná doposavat jedna politická strana, která se snaží být v kontaktu se všemi Romy České republiky a tam, kde jsou problémy, tak se snaží nějak to urovnat. Začínají být nepokoje. Jelikož z toho důvodu, že určitý města a obce si vydávají vyhlášky, které jsou protiromské. A to je porušování listiny lidských práv a svobod. A na tohle se nemůžeme dívat. Proto ta politická strana romská se snaží poukázat na tyto negativa a snaží se najít určité řešení. Agentura pro začlenění romské komunity, která je zřízena při vládě, ta ještě doposavat ještě nedokázala nic udělat. Spíš naopak, zase opět vydali nějaké své prohlášení, opatření, co se týče ubytoven. Ale nepřemýšleli o tom, co vznikne. Oni začali boj s majitelema ubytoven, ale nezajistili pro ty lidi náhradní ubytování, sociální byty, nezajistili vůbec nic. Kam mají se ocitnout ty romské rodiny s dětma? Na ulici? Když se sepřou ty majitele ubytoven a řeknou, když vy takhle na nás, tak my vám ukážeme, co my udělat dokážeme s váma. A vezmou a všechny, bez rozdílu, než jenom Romové jsou tam, ale jsou tam i z majority společnosti jsou tam, na pokraji chudoby. Jsou a zkrátka se snaží hledat náhradní ubytování bez jakých nároků. Je to nezajímá, co s nima bude, s těma Romama, jestli budou na ulici, s dětma. Je to vůbec nezajímá. Dále chtěl bych poukázat, že tady začíná být velký napadávání Romů ze strany majoritní společnosti. A křesťanů a další, to jako měli by se všichni zamyslet sami nad sebou, co tím chtějí nám dát najevo, co tím chtějí nám říct a myslí, že takovým způsobem, že vyřešejí nějaký určitý problém? Nejřešejí. Protože ten problém ještě bude horší a jak se říká, zlo plodí zlo. A my, Romové, se na to už nemůžeme dívat. Jo, tak. A chtěl bych jenom dodat tohle, aby se všichni a společnost zamysleli nad sebou a snažili se něco pro to udělat. My jsme tady. My jsme se tady narodili. My tady chceme žít. My tady chceme vychovávat svoje děti. Chceme práci a chceme důstojný život. Hodně lidí, 60% je tady zkrátka v chudobě. A vůbec se nezajímají o to, co bude dál s nima. Ono jim to tam nahoře, jim to vyhovuje. A hodně jim to vyhovuje. Parlament, česká vláda, senát se zabývají úplně samýma prkotinama, než aby se zabývali svýma vlastníma lidma, který jim dali hlasy, který je volili tam. Oni jsou služebníci našeho národa, celé České republiky, bez rozdílu, jestli jsem to Rom, jestli je to tmavé, nebo jestli to mají z majority po společnosti, jestli to lidově řečeno gádžo. Tudíž, jako bych vás všechny chtěl poprosit, Podpořte dobro a začněte něco pro to dělat. Protože zlo plodí zlo. A zlo je od ďábla. A kdo je křesťan a věří a má v sobě víru, tak nikdy by tohle nedovolil. Snažil by se něco udělat a najít řešení. Děkuji vám. Teda děkuju představiteli Romské demokratické strany. V rámci naší manifestace proti juvenilní justici, proti neoprávněnému odebírání dětí, tak prosím ještě, protože
ve 4 hodiny tady má začít evangelizace, která souvisí, tak... Takže teď...